Ahoj všichni, já jsem Gitka a vítám vás u dnešního videa. A dnešní video bude DIY na podzimní věnec, který se můžete zavěsit například na dveře. Takže můžeme jít na to. Co tedy budeme potřebovat? Budeme potřebovat takovýto polystyrenový kruh o jakékoliv velikosti. Dále budeme potřebovat různé přírodniny, například oříšky, skořápky a další. Samozřejmě spoustu listů. A poté ještě nebudeme potřebovat zmrzlinu, ale budeme potřebovat tavnou pistoli, nebo pokud nikdo nemáte, tak nějaké vteřinové lepidlo. A můžeme jít na to. Se mnou bude můj motýlek Kora. A když se tedy připravíme všechny věci, co bychom teda chtěli, a nějak si vyzkoušíme, jak by mohly být na našem věnci. Listy teda budeme dávat po celém obvodu tohoto kruhu a pak navrch budeme už dodekorovávat pouze těmi oříšky a kaštany a různými těmito. Jím tedy ostříhám ty stonky a takhle si je rozvrhnu a pak je tam budu lepit. Teď si zapojíme tavnou pistoli a můžeme jít. Až se nám rozehřeje tedy tavná pistole, tak začneme lepit listy. Mně už se tedy rozehřála tavka, takže jdeme lepit. Listy teda lepte například i takhle různě, aby poté nebyl vidět bílý spodek toho polystyrenového kruhu. Takže já nalepím třeba takhle. Když to máme takhle, tak ještě můžeme nalepit nějaké listy dovnitř. Takže takhle to vypadá. Já si myslím, že je to celkem hezký, ale ještě to není hotový, takže tam pojďme dát zbytek věcí. Takže teďka už tam můžete nalepit ty různé přírodniny. Výsledek.
Já jsem to teda zavěsila provázkem na dveře a moc se mi to teda líbí. To úplně nemá tvar kruhu, ale tak to úplně nevadí. Bude z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like. Do komentáře mi můžete napsat, jaké další DIY byste chtěli. A uvidíme se zase příště. Ahoj!